Mám zde nízkofrekvenční trafa z 20. let firmy Křižík a Korting. Trafa mají přerušená vynutí a taky jiná poškození. Vím, že se mnoha kolegům nechce do rozebírání traf, do přivíjení už vůbec. Video by tak mohlo být inspirací k opravě trafa i v amatérských podmínkách se znalostmi z časopisů pro radioamatéry a třeba s navíječkou v podobě vrtačky. Ještě si dovolím tip k přerušeným vynutím. Častou příčinou je přerušení od kostry vynutí ke svorce na povrchu trafa. Komu se nechce do převíjení, mohl by zkusit alespoň ověřit tuto závadu. To ale nebyl můj případ. František Křižík byl slavný český elektrotechnik a vynálezce, nicméně v radiotechnice moc velkou stopu nezanechal. A pokud se mi podařilo dohledat, tak tyto trafa se objevují snad jen ve dvou přijímačích firmy Křižík, a to v krystalce s dvoustupňovým a jednostupňovým zesilovačem, kterou teď vidíte. U tohoto trafa jsou stínící kryty a plechy typu M sepnuty obvodovými péry a ty jsou zároveň i konstrukcí pro upevnění trafa. Nové vynutí vyneme podle parametrů, které si o trafu zjistíme nebo vypočteme. Na kryty naneseme základní barvu, no a na originálu jsem viděl, že povrch krytu byl původně nalakován takzvaným smršťovacím lakem. Takový lak se většinou u nás používal na skřínky měřicích přístrojů, snad ještě i v 50. letech. K mému údivu se dá ten lak koupit i dnes. Výsledek je, myslím, docela věrohodný. Teď už nám zbývá zkompletovat všechny díly, no a můžeme se potěšit výsledkem. Ještě tady máme trafo Korting. Trafa Korting, nebo trafa tohoto typu, se docela často vyskytovala v přijímačích Telefunken a jistě i jinde, taky pak samostatně jako součástka v inzertních rubrikách pro amatérské konstrukce. Kromě obou přerušených vynutí je trafo docela zasaženo i korozí, demontáž je tak trochu obtížnější a je třeba dát pozor, abychom nepoškodili kostru vynutí. Obvykle se na těchto trafech používal drát 0,09, já jako náhradu používám 0,1. Po navynutí cívky vyčistíme a nalakujeme i ostatní díly a složení plechu a konečná montáž už je standard. Tak někdy příště.